ground shake. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a je to ze hry Street Racing Syndicate nebo nějak tak. A předtím než začnem hrát, se chci omluvit za to, že jsem teď netočil a nebudu tolik točit do konce prázdním, že musím chodit na brigádu. A jsem tam skoro od rána až do večera. A je to složitý hrozně. A proč hraju tuhle hru? To je proto, že jsem na chatě momentálně. Takže mám čas, jsem si drknul do mikrofonu, ale dobrý. Takže mám čas natočit něco. A nemám internet, takže to byla snad jedna z mála her, která byla single playerovka. A takovýhle typ hry jsem u mě na kanále ještě nenašel, nenašel jsem ho u mě. Pokud jsem teda dobře hledal, tak by tam neměla být žádná takováhle závodní. Takže mi dáme new profile a dáme si T. Mě tam nejde dát T. Fuck you, bitch. Já už tam ale jednoho Petra mám. Ach jo. Tak si dáme jméno ten. Dobrej. To tam taky nejde. Petr 1. 007. Ne, to ne. 39. To je moje oblíbené číslo. Tak. A je to. Ano, moje jméno je Petr. Neptejte se mě. A dáme si street mod. Mám to tam nechat. Jo. Já nevím. I can't believe that fool. The cops popped Eddie last night for street racing. Man, if we don't run, I'm out 3 G's. Right. Huh, I got this. Okay, check it. You're racing in the GTR today. You just can't lose in that, baby. Win this, and you'll have a fat stack to buy a ride. I'll split the winnings with you. Come on, let's go. Jo. Tam au. Ne, do říti, ne, do ruky. Tak. Ještě tyhle ukázky se omlouvám, oni jsou taky zmenšení, ale to já nevím. Oh shit, já jsem promeškal start. Já nevím proč. Já jsem si zkoušel nastavit, aby to bylo co největší. Nepovedlo se, jak můžete vidět. Tak. Doleva. A hop. Hoppa, hoppa, doprava, švihnem to. No, tenhle závod bude taky lehčí. Tenhle jsem nikdy neprohrál, tenhle závod. A uvidíme, jak by to... Dřív jsem to hrál, tuhle hru, hodně. A teď jsem ji zase začal... Teď jsem ji zase nainstaloval ještě ráno, než jsem odjel na chatu. Oh shit, motherfucker, bitch, suck my dick. Dobrý. Všechno v pořádku, furt jsem první. Co jsem to chtěl říct? Jo, abych měl co hrát, jsem říkal, že jsem ji nainstaloval. Do prdele, já už to nemůžu řídit. A vypívávat to nebudu. Tak. A tuhle hru bych neměl ani rage quitnout, protože není tak hard. Pokud teda najedete s nějakým shitem proti nějakému dobrému autu. Jo, to bylo jo, super. Tak. A hop. Doprava. To je taková taky lehký tady to. No. A skočíme jenom po dvou kolech. Čuch. To je brutální, jo. No, třetí ze tří. A je to. První. Zase jsem neprohrál. Držím svoji sérii. A což je super. Už mě bolí ruka. Jo, jsem první. Já vím. Jsem nejlepší. Vím. To jsem tam měl nechat asi, ale on mi dával jenom prachy, 30 táců mi dal. A jak můžete vidět, tak tady jsou různý auta. Se jich můžeme podívat do motoru. A já ne, já jsem vždycky kupoval Subaru na začátek. Koukám na ty Mitsubishi. Jestli si nekoupím Mitsubishi. Nebo
To bylo shit. To já jsem měl dřív, to byl shit pěkný. A nebo tohle, to jo tu. Nevím. Já nevím už. Jo, tady to je toto, tady to nemůžu žádný. Jo. Tady to bych chtěl, počkat. Jaký je bez tuningu? Dobrý, lepší než Subaru. Po tuningu určitě. Ty já přemýšlím, jsem udělal ten risk a koupit si tohle, to stojí 30 tisíc skoro. Ne, to jsem nechtěl čekat. Tohle stojí kolik? To stojí 20, no. Skoro 10 tisíc levnější. Tady to nebude moc naspeedovaný. Já to udělám jako vždycky, já si koupím asi to v černý barvě. Automatická převodovka, protože jsem línej. Drive. Já nebudu teď řídit tohle, to jsou taky nutné věci. Jenom dojeď tam, ale tady jdeme tunit teď. A nějak si ho nabarvíme, to autíčko. Já bych tomu dal gamerovou barvu třeba. Tak, a máme nádherné autíčko. A teď jdeme jezdit závody. Vážení. Jasně. Mám nějaký prachy na sázení. Mám prachy na sázení. Tak se vsadíme. Všechno nebo nic. Není tak hnusný to ohněte. Já si podívat na to auto. Zepředu. No mi to furt tak. Nádherný, ty vole, to bylo čoromoro, to klouže strašně. A tak tady jde o ty bodíky, co vám skáčou, tady musíte mít 250. To by se s tímhle autem, jelikož strašně klouže, dalo zvládnout. Jak vidíte, tak nenaboural jsem, výborně, takže mi to dá. Když nabouráte a ono vám to počítá, tak se vám zruší, na to počítání se vám zruší. A když nabouráte, tak vám to odečte. Takhle. Vidíte? Ježíš, on jde za mnou, ten prasák. Nepustím tě přede mě. To si jako nemyslí, frajere. Hopla, jsme první. Zatím. Lap leader. 53 vteřiny to trvalo. Což je docela dost, jo. Já jsem to tam opřel o tu zeď, já to vím. Ještě, že mi to dává. Furt. Vidíte, jak se to driftuje? Tak. Momentálně mám 100 něco bodů. Teď se můžu koukat. Chtělo by to ještě driftnout? Ne, už to povede. Momentálně mám 178 bodů, což je docela ještě málo. No, už mi chybí jenom nějakých... Ne, tady to takhle pěkně. Tak, teď mi to dá hodně. 30x3 a je to. Za 90 bodů měl bych mít full. Tak a teď nenabourat. Oh shit. A nebo když nabourat, tak mi to musí dávat bodíky zrovní.
to kle, výborně. A vnun. Tak, no, ještě jsem to auto ani neťuknul, teda myslím. Pokud nejsem sklerotik, tak to je pravda. Hop, a teď tady hop. Proč driftuji, když nemusím, nevím, ale protože chci. Tak. Shit. Už jsme skoro v cíli. Třetí kolo ze tří, to je vpravo nahoře, kdyby se někdo divil, jak to vím. Takhle to projedem krásně. A už je skoro jasný, že vyhrajem. A driftnem si nakonec. Jo, hele, škrábnul jsem ho, viděl jsem to z té strany tam. Z tý druhý. Škrábnul jsem ho, jsem vůl, jsem prostě retard. Každopádně jsme si vyhráli nějaký prachy, takže se sadíme tady s Adrianem. Adrian, nebo jak si to čte. A jdem. Nazdar. Jaký dlouhá ta mapa? A to je ta oranžová, je hodně krátká, nevím jak mám stihnout nazbírat 200 páďovodů. Možná takhle to bude. A mám jenom 69, jasně, 69. To nebylo schválně, prosím vás. Nebo vlastně jo, já jsem celou dobu chtěl dát 69, ty kráso, 40x3. Jo, a může se to dát jenom 4, jenom krát 3, když dáte 3 a 5, jo, to je na prd. Takže já budu mít vždycky jenom krát 3, akorát se vám třeba přičítají body ještě navíc. Vidíte? 40x3. Jo, tak dá se to. Daj se tady nad těch 200 pád, jo, jakože já jsem tomu nevěřil na taký krátký trati. Ale dá se. A to auto se mi líbí. Jak když je fialový. Fialový věci jsou cool. A ty auta za mnou mě celkem iritujou, protože jsou kousek ode mě. A teď to někam brutálně napálím, jak se znám. A úplně ten závod prohraju. Odeberu si ty body. No, vidíte? I say it. To si získám zpátky, to se nebojte. Shit. Oh. Ne. Dobře, už mám zpátky svých 250 bodů, což je max, teda, jak jsem říkal. Ale viděli jste, já jsem jak Jolanda, já to všechno předpovím. Že se rozsekám, to bylo úplně jasný, jako. No, v tomhle závodě jsem skoro nikdy neměl 250 na tomhle typu. A ještě vyhrát, jo! Vyhrál jsem, ty krásu, že jsem si kurně oddechnul. 1000 points, perfect. A ještě by mě porazil, takže já bych vlastně prohrál 1700 pade. Každopádně dáme si to s ním ještě jednou, sadíme se. A tohle radši budu přeskakovat, nebo i to YouTube ještě na to. Bude to od 18. Což by nebylo úplně ideální. Hop. Tak, a tady musím nahnat 200 páďo. Abych měl krásný 3000. Ale když to budu brát po 10, tak to asi bude trvat hodně dlouho. Teď naberu víc. Jo, 12, 13, 14, krát 2. Výborně. Už mám 52. Tak to je skvělé. To je víc než skvělé toto. Tady... Vidíte, jak se to driftuje přesně od toho. A ještě takhle. Ano. A už mám půlku za sebou. Lap leader ještě. Ne, nabourej. Oh, 61x3. Tak to jsem ještě nikde povedlo, 170 bodů. 180 teda asi spíš, že to je 61. Tak, jump trip, no prostě už nemusím dělat kraviny, jo, už to dojedu. Plně v klidu, bez kravin, na rychlost. Protože já bych měl být rychlejší než oni. Za mnou jde to Subaru, druhý, takže to není ideální vůbec. Ten je totiž... S ním jsem se vsadil jaksi a to by nebylo ideální, kdybych prohrál. To by opravdu nebylo ideální. To je druhý kolo, to je prv, takže teď se nevysekám. Jelikož jsem Jolanda, tak se to vyplní.
Co jsem měl pojmenovat v té hře Jolanda, nevím proč jsem stal Petr. Když jsem Jolanda vlastně, že jo. Takže mě to nenapadlo dřív. Kdybych viděl, co se stane, tak se pojmenuju Jolanda. Cigánka. Ale to by se tam asi taky nevešlo, počkat, já to pak spočítám. No, to by se tam nevešlo, byl bych Joland, to je mužský rod od Jolandy. Byl bych Joland a ne, prostě už to tam asi nedám, no. Nevím, jestli se oh shit. Jestli se tu dá změnit jméno, to fakt netuším, jakože. A jak vidíte, tak se jedu pro vítězství. Už to nechám na volnoběh. Počkej, ale abych nenaboural zase. Už to nechám na volnoběh. Výborně. Finish 1000 point. 3000, perfect. Vyhrál jsem 4 táci ještě k tomu. Plus 4 táci jsem okrát ty ostatní jezdce. Což dělá několik táců. 8 celá, nevím kolik jsem vydělal. Tak, každopádně my teď budeme plnit začátečnícký úkoly. Ještě jedny závody si dáme, z jednu sérii, což vím, že tady bude. A pak tam je sprint jeden. Já to vím. Doufám, že to nebude moc dlouhý, a když to bude moc dlouhý, tak si to užijte, protože to je zase video, který pak někdy, který bude možná, jak to říct, počkat. Počkejte chvíli, já si to rozmyslím. Na dlouhou dobu bude jediný nový. Dejme tomu, že jste to pochopili, OK. Tady to sluníčko je nepříjemný pěkně. A vlastně mi ještě můžete napsat do dokumentu, jestli byste chtěli pokračování ze Street Racing. Protože mě to fakt nedělá problém, ta hra je starší typ. Můj počítač, hovno počítač, jak by řekli TV Twix, což je ten můj to fakt je. Jelikož má špatnou Intel tam, takže to moc nerozjede, ty těžší hry, ale tohle to rozjede jak nic, jak vidíte. Doufám, že natáčím teda, abych se tady nepovídal sám pro sebe. To by bylo taky super. No, ale napište mi, jestli chcete pokračování z téhle hry. To mi napište, protože je to důležité vědět. Jestli vlastně, oh shit, oh shit. Jo, naboural jsem, to jsem přesně chtěl. Jestli vlastně má cenu to točit, protože když to točil, nikdo se na to nekoukal, tak by to bylo úplně na nic, že ano. To je úplně na hovínko. Jo, tady už to točím, tady to nevytočím, takže dáme ruční brzdu. Ručku dáme, tyjo. Oh shit, oh shit, jo. Nenabořil jsem ho, jo, jenom jednou. A právě jsem si všiml, že mám vypojený počítač, počkejte. Já ho zapojím zpátky. Tak. Já jsem měl celou dobu vypojený ze zásuv, z nabíječky, takže jsem měl málo baterky možná. Ještě počkejte, já to teď chvíli střihnu. Tak, dobrý. Můžem dál. Se to tak trošku rozmazlává, buď jdu tak rychle, nebo to je taky trošku. To je jedno. Jedem. Jo, jestli chcete ty série pokračovat, že bych z toho udělal sérii rovnou. S fialovým Subaru. Co víc si přát, ještě aby bylo růžový, to by bylo lepší. Ale za mnou je nějaký frajer. Ale já se rozsvítím světla, protože je to cool. Ne, to ne, to nebudu dělat, to bych musel držet celý závod jednu klávesu a to není dobrý. Ja, la. To by to chtělo rádio nějaký. Ale ono tam něco hraje v té hře, já to slyším. Ale doufám, že to nebudou copyright, jo. to by bylo super. To bych když tak vody, ne, to nemohle nedělal, tyvo. No, uvidím, když tak příště nebude se zvukem. Ne, to nebylo copyrighty, tohle. To nemůžou být copyrighty, přece taky trapní písničky. Oni nejsou ani slyšet moc. Možná, že je vůbec neslyšíte a slyším jenom já. Teď jsem to měl o chvilu. Jo, on už je poslední kolo. Tak to jo, tak to je v pohodě. Nice. První závod zvládnutej. V druhém závodě, s kým se sadíme, s tímhle, ten je horší a má stejnou cenu teď. Nádherný, fakt já si musím to auto vychválit. Akorát tamhle ten
Normálně mi to dej, fuck. Fuck you. Tamhle jste zelený. Co se ještě podívám? V garáži. Protože to je zelený a to se mi nelíbí, že je to zelený. Že má být žlutý, tak jeden nápis na té kapotě. Ale to je v pohodě. Co se dá předělat? Jedním kliknutím a zadarmo. A co je zadarmo, to je dobrý. Tak. Jak tohle? Ta série závodu, ta je docela taková super. Mě baví ta trať, takže sice je to moc dlouhý všechno. Když ono to není tak dlouhý, tě. To zabere 3 minuty, jedna trať. No, to znamená, že po týhle ten sprint ještě zvládnu. Určitě jo. Tak, krásně. Tentokrát jsem dokonce ani nenaboural. Za 56 vteřin jsem měl jedno kolo, si můžete vypočítat, za kolik budu mít zbytek, pokud bych jel úplně stejně ušit. Což já nejedu, jak už vidím, už jedu špatně. Ne, to je v pohodě. To je easy. Tak, jo, to je super. Tak, ne. Jo, a jenom abych se nevymlouval na brigádu, tak s tím točením. Tak ještě jsem začal sledovat doktora Hu, to je taky druhá výmluva. Jo, tak mimochodem. Kdyby někdo už psal, ale po brigádě můžeš. A navíc po brigádě není taková nalada na to točení. To by to znělo asi nějak jako, no dobrý, jedu. No, to je nuda dneska, no jedu, no. Ježiši, nějaká zatáčka, ty musím brzdit a... Oh shit, to by tam nebylo vůbec, tam by to bylo, ježiš, no, jsem to nějak ťuknul, tyva. No, takže to nemá krády. Zatímco teď mám čas, takže jsem úplně šťastný, že mám čas. Poprvé za prázdniny mám čas, pokud nepočítám první a druhý týden, to jsem taky měl čas. A nevím, jestli tohle vyjde před děkovačku nebo až po ní. Asi až, ne, před ní, za 200 odběratelů, která by mohla být docela v pohodě. Pomáhá mi snímat loň. Jo. Ten retard, co byl v těch mých videích, to je on. Ale nebudu vám spoilovat. Musíte si počkat. Kdo si počká, ten se dočká. Tak. No, každopádně tohle už je vyhraný závod. Už vidím cíl. Dělám ještě nějaký drifty nakonec. To... Tak, viděli jste 360. Stupňů, samozřejmě. A teď se vsadíme zase s Adrianem, ano a nazdar. Naše fialové auto vás všechny rozválcuje, počkat, kde se mnou jede? Vlastně nějaký Volkswagen, nějaký shit a Subaru, jasně. Tady už je zatáčka, takže do zatáčky, nádhera, zatím je docela obstojně do té zatáčky, což se moc krát nestává, to byste měli zapsat do dějin. Protože to se fakt stává jenom málo kdy. No. No, skvěle. Skvěle, Verk si dválí. Čekaj, kam odboču, do Žitě. Co to je za cestu do Žitě? Jako OK, no. Ale asi to bude, jedna z těch kratších tratí. Jedna z těch kratších by to mohla být do 50 vteřin, což už nebude. Vidím, že mám čas 50 vteřin a jsem, no, bude to nějaký 50, dobře, bude to minuta, 57, chtěl jsem říct 54, 55 a pak 57, no, joj, tak, zatím se mě drží někdo, tyjo, někdo jde úplně za mnou, což se mi vůbec nelíbí. Úplně za mnou, a samozřejmě, že jsem lepší, že jo. Ale jede za mnou a jelikože já, když je vidím na mapce, tak už začínám být nervózní. Když je nevidím na mapce, tak je to v pohodě. Takže to si řeknu, no nabourám a oni mě jenom dojedou. A já byl furt první, ale pokud jsou tak za mnou, tak si řeknu, nabourám asi v Žiti. Nabouráš, Varksite, asi v Žiti. Oh. Jinak teď jsem dělal rozhovor s Kerry, tak kdo by se ho chtěl poslechnout, tak vám dám odkaz do popisku. Protože
Protože to ultra super mega dokonalý. Protože jsem tam byl já. Tak. Ne, je to prostě normální rozhovor nějaký, pár otázek. Když tak se podívejte. A podpořte Kerry. Pokud se vám bude líbit její videa. Ale zpátky k závodění. Budeme to komentovat jako ty hokejoví komentátoři. Jak tomu budeme říkat. Subaru. Gamerovo Subaru, ne, to je trapný. To nebudu sem spát gamera, že ano. Je to žlutý. Oh shit. Je to žlutý nebo zelený? Však vidíte, co myslím, to ICO nebo co to je. Vypadá jak zelený spíš. Ale můžeme třetí kolo, oh shit! A pozor, a Subaru číslo 1 jde právě do poslední zatáčky. Poslední zatáčku zvládlo a je v cíli za 55 vteřin. A vlastně vyhrává celé závody. A ještě si vydělalo několik. Počkejte, já se podívám, nějakých 3,5 tisíce za to, že se vsadili s jinými lidmi. Ano, přesně to je naše Subaru, hele, policajti. Čau. Jasně, jdem. Takže jo, ještě tohle, počkat, tak nějaká ženská chce, abych jel slalom. Jasně, ne slalom, počkej, to bude checkpoint run. Nebo něco jakýho. A jdem. To bude lehký. To by mělo být jedna z těch lehčích věcí. To bych mohl ještě zvládnout bez nabourání. I když já už to auto má stejně rozbitý, když jsem ho teď viděl z toho boku. Ale to zvládnu bez nabourání. Vsadím se, že to zvládnu bez nabourání. Ano. Jestli nabourám, tak co? Tak. Já nevím co. Jestli nabourám, tak mi do komentů můžete napsat nějaký úkol. Ale normální. Takže teď nenabourám. O, tady je ta odbočka, tady je ta odbočka. Jo? Jestli nabourám, tak mi můžete napsat nějaký úkol do komentářů, který budu muset splnit. Jakýkoliv úkol. Klidně i narvi si hlavu do hajzlu. Tak, ale teď nesmím nabourat, protože jsem vám dal dobrý nápad na úkol. Tak, sedmej. Osmej. Sakra, pak nechci nabourat. Takže to by byly nepříjemné úkoly od vás. Oh shit, teď jsem ho malém trefil hajzlika. Tak a poslední, ten si dojedeme v klidu, máme 27 vteřin. Klid, nenabourám v tomhle stop. Nenaboural jsem, hahaha, nemusíte mi psát úkoly, protože já jsem úplně dokonalý člověk. No jasně, tahni. A ještě jedno. Tak. A to je poslední, to je start cíl. Prostě sprint. S lepším hráčem. Nebo hráčem, to je počítač, že jo. Proti lepšímu autu prostě jedu. Na trati, kterou vůbec neznám. Prostě jedu, podle šipek. Jo, tady je potom to. Tady se můžu zkrátit někdy, to vím. Tady. A kurva. Dobrý. Tak. Ty vole, to je hajzlík. To je hajzlík, no jo, prosím tě. Táhni domů. Protože já jsem nejlepší. Ty vole, dáme mi jde auto, no tak to je nepříjemné. To je nepříjemné. No dobře. Ale já jsem prostě nejlepší, že jo? Co už mi nevezme nikdo. Já jsem mistr světa. On se tam rozsekal, to je vůl. Haha, vyhrál jsem. Jo, tohle už se nedá prohrát. Možná taky jo. Fuck. Já bych to byl schopný. Oh shit. Sorry. Ti opravím. Přič si pro účtenku. Nebo já nevím, co potřebuješ. Ty vole, on mě dohání. Protože jedu moc v klidu. Nejedu agresivně, jedu si tak po klidu pro vítězství, protože to se nedá prohrát poslední zatáčka. Taková dlouhá táhla, nenabourám vůbec v týhle zatáčce, že jo. Pokud nabourám týhle zatáčce, tak mi zase napíšete úkol. Nenaboural jsem. Ty vole, on mě fakt dohání. Ale je okej, no, vyhrál jsem. Tak jo. A tímto bych to... Počkat. Ještě to dotuníme.
Tak, a ešte si opravím auto. Šuplala. Tak, a tímto bych ukončil tohle video. Takže pokud chcete, abych v tom ještě pokračoval v této hře, tak mi to napište do komentů. A můžete lajkovat, sdílet, odebírat, co se ještě dá dělat, komentovat. No a všechno takovýhle, tyhle kraviny. A já se vám teda učím, takže čus.